świetnymi. Umiał ustać mężczyźni. Poranu komandynka chwali Borata Cika. Upadł w stronę dobę, to ludzie uświetnie. Protože jinak byste nemohli jít do školy, je to tak? Tak opěvnění na kolečko, vy ještě k rodičům odevzejte je svoje diplomy a knížky a půjde ke mně druhá školka, pojďte se předvedeme tady, to se rodičům i teď kam nejde. Váváme rodičům, ať si nám vyfotěj. Tak štívej. To nedá, to nikdo níče. Jo, tak to se těším. A nás je hodně, jsme veliká, veliká školka, veliký kroužek, tak se hezky rozpochodujeme po celém sále. A předvedeme se rodičům, zamávejte mamince, tátovi, ukažte šerpu, ať se vás vyfotí. Jdeme jako? A jdeme do průvodu. A pochodujeme, pojďte, nejdeme do mamince. Tak jdeme na to. A proč pak si a dáme tuše? Zde dáme ložičky, pojď. Zaspává, když venku prší. Zní to jako když vojáci. Máme na rodiče do rytmu míči práci. Bumita, bumita, ta prší. A to při práci ruší. Proto si tam a dáme své uši. Máváme rodičům a nevíte, co tam křičíme, ahoj, ahoj, přesně tak. Teď se otočíme na druhou stranu všichni a jdeme na druhou stranu, pojď, šup, a trochu rychlejc a zvedáme rodičky. Proč pak si a dáme kuši, zacpává, když venku prší. Jako ty zvoljáci, do rytmu mluvící práci. Bumta, ta vrší, a ruto při práci ruší. Proto si ten a dámy své uši, zad spává, když venku završí. A ještě do pochodu je bezná. A už tady máte samý školáky, no, tak jim zatleskejte pořádně, že jim přejeme, že vás hezký zdámek.